Dobrý den. Dobrý den, vítám vás u našeho dalšího videa. My jsme Česko-Turecko. Sám Ece. Já jsem Milan a v tomto videu budeme mluvit o turecké kávě. Jak to děláme, jak to vaříme. Kde to koupit. Hlavně ve Česku. Jak to správně pít. Kdo nás ještě nezná, my jsme Česko-Turecko, česko-turecký pár. Milan a Ece a my poskytujeme naše profesionální služby už od roku 2013. A jaké služby třeba? Cokoliv, co potřebujete ohledně Turecka, to my dokážeme, ale začínáme tureckými překlady, tlumočení a Ece se hodně zaměřuje na poskytování vzdělávání vlastně studentům. Já se zaměřuju na obchodní poradenství a taky estetické zákroky v Turecku. No a my prostě se bavíme, máme rádi Česko, máme rádi Turecko, žijeme tady v Česku, v Praze a rádi vám i přiblížíme naší česko-tureckou kulturu. A to všechno děláme od roku 2013, bydlíme ve Praze jako minimálně 7 let spolu a těšíme se na další video a konečně mám radost, že jsme spolu se Milanem na video. Protože Ece většinou natáčí naše videa v turečtině, ona je lepší profesionál, youtuber než já. Dnes jsme tady ve videu spolu a řekneme vám něco o té turecké kávě. Tak, jdeme na to. Jdeme na to. Tak jak jsem vám řekla, já bydlím tady od roku 2013 a jsem byla hodně překvapená o turecké kávě. Ano, hlavně Ece byla v šoku z toho, jak my tu tureckou kávu pijeme. Protože ona třeba viděla na menu turecká káva nebo Turek a ta se těšila, je turecká káva, dám si jako doma. Ale co přišlo potom? Co přišlo? Něco jako fakt jako instantní káva a s velkým hrnkem. Ano, ano. A fakt vypadal pro mě jako Nescafe instantní nebo filter kafe nebo cokoliv. A to není vůbec jako pravá turecká káva. Ale jenom jako, myslím, že pár kaváren ve Praze to dělají si jazzvou a vám řekneme, jak to uděláme. Byla jsem překvapená taky, že turecká káva je jedna z nejlevnějších káv jako ve kavárnách. Vy máte jako skoro všude, ale to není turecká káva a vy říkáte taky jako krátká verze, Turek. Tak dám si Turek třeba. Ale proč je ta káva tak levná? Protože vlastně v Česku my co uděláme, dáme jenom lager dolů do šálku, zalijeme horkou vodou a takhle zamícháme. Ale to tak vůbec není. Ano, není a taky my nepijeme normálně jako k snídani, ale po, tak to uvidíte. No a právě ještě chci říct, že vlastně kahve se řekne turečně káva a kahval ty znamená jako snídaně. Což je jako před kávou. Říkám to dobře? No, říkáš to dobře. Tak jo, tak jí. Třeba tady zase jsem viděla ve Česku, že hodně jako Čechů pije kávu ráno třeba. Ano. Hned po vstávání nebo... Ano, ano. Úplně nalačný žaludek. Ano, jako to jsem vůbec neviděla ve Turecku, jestli někdo to dělá, nevím. Ale my občas, jak jsem řekla, po jídle to pijeme a taky... jo, taky no. No, ale taky, co je v Turecku zajímavé, vy vlastně musíte už na začátku říct, jestli tu kávu chcete s cukrem nebo bez cukru. Protože ona, když ta káva se připravuje, tak už se tam dává ten cukr. Takže třeba sladká káva s cukrem je šekerli. Šekerli káve. Ano. Trošku cukru je orta, říkám to dobře. A bez cukru je šekersis anebo sáde. Ano. A na začátku musí to říct, ale tady jsem viděla, že vy pijete jako, normálně děláte jako instantní káva a potom přidáte jako cukr do toho, ale vůbec to nejde ve Turecku, jako pravá turecká káva, to není. A hlavně ta turecká káva se pije z takových malinkatých šálků. Ano, jako skoro jako espresso, protože to je hodná silná káva normálně. Tak to pijete fakt jenom malou kávu a jí dost. Ale třeba moje teta může pít asi až do 7-8, jako nevím. Kafí denně. Kafí denně. A ona zve na kávu sousedky třeba a kolikrát za den jako ani nemůžu počítat. I jako v noci, jako před spaní třeba to pije a to jsem taky překvapená. Ale třeba u nás, jako moje rodiče, moje rodina,
normálně, když jsem bydlela jako s nimi, my jsme pořád jako měli rituál, každou neděli po snídani my jsme pili tureckou kávu a teď jako moje rodiče už jako jsou důchodce a skoro po každé snídani jako pijou tureckou kávu, to je jako automaticky skoro. Ale taky důležitý, že v Turecku je káva vlastně takový prostředek komunikace. A nejenom, že tu kávu vlastně pijete, ale vy dokážete i díky kávě nahlídnout do budoucnosti. Ano, to je pravda. A no. Já mám trošku talent. Trošku máš. A jak se teda vlastně věští ta budoucnost kávy? To je jenom jako vidíš nějaký symboly tam, jo, nebo něco, nevím, obrázky nebo co. Funguje to, jo? Jako občas to funguje. Jako mám pozitivní feedback od, aspoň jako od kamarádu, můžu říct. A můžeš taky mluvit o kızıstırı třeba. To je fakt, jako turecká káva je fakt jako ve naše kultuře, protože my máme i jako velký rituál, ano, který je jako to... Milan už jako... Absolvoval. Je to vlastně kızıstırı, což je jakby žádost o ruku. To, ty dvě rodiny se vlastně sejdou, rodina ženicha přijde do rodiny nevěsty a pijou společně kávu. Dřív asi tak nějak diskutovali jako jestli ty páry můžou být k sobě, že jo, co a jak, tak. Dneska je to spíš takový formální seznámení a nevěsta vlastně připravuje kávu všem těm lidem tam, kteří tam jsou. Ale pozor, ženichovi vlastně připravuje slanou kávu. A ten ženich, pokud opravdu o tu nevěstu stojí, tak tu kávu vlastně musí vypít bez mrknutí oka a ještě pochválit tu kávu. To je ten dnešní rituál. I může se ptát jako pro druhou kávu. Dám si ještě jednu, byla dobrá. Dám si ještě jednu, můžu říct. Tak to ano. Se nevěděl. Ale dřív tady to možná sloužilo spíš k tomu, že když ty svatby byly jako domluvený, tak ta nevěsta mu dávala jako najevo, ale já ti moc nechci, tak tady máš tu slanou kávu. Ale dneska je to opravdu jenom test toho ženicha. Slyšeli jsme o extrémních případech, kdy vlastně ta nevěsta opravdu toho ženicha testovala, dala mu tam jár a pepř a tohle. On pak umřel. To je extra, ale bohužel, no. True story. To je něco jiného. No. Ale taky další věc, ještě jsem slyšel já třeba o té kávě, že když se věští ta budoucnost a holka si chce najít manžela, tak vlastně dá takhle prstínek na ten šálek té kávy. Je to pravda? Já aspoň ve Istanbulu to jsem neslyšela, ale nevím, jako jestli někde jinde ve Turecku jako to může být. No já jsem to právě slyšel a jsou dvě verze, že tedy je to proto, aby si našla toho manžela a druhá verze, aby ta káva rychlejc byla studená. A jo, když to zavíráš, no, tak tomu rozumím. To máme, to děláme. Nebo jako můžeš tam dát jako nějaký mince. A jo, mince taky. Taky, to pomáhá. To pomáhá, aby to rychle vychladlo. Chutnala ty slaná turecká káva? Od tebe? Ano. Chutnala, takže jo, byla perfektní, byla vnikající. Asi dopila si, jo? Dopil, no. Já si nepamatuju, jsem byla jako hodně... Zrušená. Zrušená, jako no. Tehdy, jako tak to uvidím. To jo. A všem káva chutnala, byla vynikající. Jo. Byla dobrá. A teď, jak vidíte, teď jsme spolu po slané turecké kávě. Tak... Jo, tak to. Tak to je taková aromatika, tak jo. Tak hodně se nás ptáte, kde právě tureckou kávu koupíme, nebo kde koupit, hlavně ve Česku, ve Praze třeba. Tak dneska vám vysvětlíme. Ano, my vám dneska můžeme osobně doporučit internetový obchod Nevru.cz, kde najdete široký výběr kávy, čajů a i další příslušenství ke kávě. Zdezvy, lokum. Ty šálky a tak dále. A dokonce novinka, ta internetový obchod Nevru.cz teď má vlastní kávu, která je tedy jediná turecká káva vyráběná v Česku, je čerstvě pražená a vyrábí ji rodinná firma z Moravy. A ta značka té kávy je Koc of Nemrut. Víš, co je to Nemrut? Ty to víš, co je Nemrut? Já vím určitě, ale Češi asi neví, tak je může... taková velká hora v Turecku, na východě Turecka, já jsem tam byl. A na té hoře jsou takové velké hlavy a sochy tureckých nebo různých bohů. Ano. A právě proto se i ta káva jmenuje Koc of Nemrut, bohové z Nemrutu. Bohužel, že jsem nebyla tam, ale Milan byl jako... Milan cestoval asi po Turecku víc než já. Ano. Je mi líto, jako, ale... Tak. A Nemrut.cz nám poslal dva balíčky, kde právě
budeme mít tu kávu. Pokračujeme a začínáme náš unboxing. Jo, těšíme se. Tak jo. Tak šup, šup. Šup, tady je první krabice. Jo, tak. Nevíme, co tam je, ale... Těšíme se na to. A? Tu si budou mít radost a Češi taky, který. Jo. Protože když děláme pro našeho českého tátu, tureckou kávu, jako právou tureckou kávu, fakt, jak se řekne? Jako ho chutnámo, prostě. Jo, chutnámo hodně. Si, počkej, máme to asi obrácet, ne? Wow, ale... Wow. Tak to je pěkné balení, to vám ukážeme. Podívejte, takhle vidíte celý balíček. Různé druhy káv a taky různý bohové z Nemrutu. Asi pět, že jo? Pět, jo, no, ano, pět různých druhů kávy. Tak, uvidíme. Tak. Super. Tady je Nemrut. Tak jak vidíte, Nemrut.cz. My necháme jako taky dolů jako informace ve webovou stránku a všechno jako napíšeme. Můžete najít jako na internetu a v popisku vlastně tohoto videa. Yeah. Tak podívej, jsme to dostali. Super, tak poprvé teď asi vidím jako takový různý druh. Ano, no, tak hezky balení. Tak tady to je červený, tady ta se jmenuje Fortuna. A vidím, že to je 100% arabika blend a zrnková káva. Mm-hmm. Ano, to je přímo zrnková káva, takže ta není mletá, ale je to zrnková káva. Mm-hmm. Wow, vidíš, pražidla Otrokovice. No, pražidla v Česku. Wow. Ano. A druhá modrá káva se jmenuje Zeus. Je zase zrnková a je to 50% arabika a 50% robusta. To voní pěkně. Můžeme to otevřít, Můžete. Dneska pro vás vaříme, normálně doma vaříme pro nás. Skoro jako každou neděli to pijeme, hlavně o víkendech, ale i jako během práce, no, vypijeme. Počkejte, se to nemůžu dostat, ale právě proto, že je to takhle dobře zabalené, tak právě proto si to uchovává to aroma a tu vůni, který teď... A už cítíš to? Jo, určitě. No vidíme, jak to voní. Mm-hmm. To voní, krásně. To je dobrý, to voní pěkně. Mm-hmm. No a tady vám ještě ukážeme vlastně další kávy, které jsme taky dostali. Je to Herakles, Apollon a Artiochus. Tak to je 100% robusta, to je 70% arabika, 30% robusta, ano. 60% arabika, 40% robusta. Ano. Takže vidíte, tureckou kávu Gods of Nemrut můžete mít v pěti různých příchutích a pěti různých baleních. Opravdu káva je hezky zavalená v takovém pokoveném obalu a jakmile jsme ji otevřeli, hned jsme ucítili tu krásnou čerstvou vůni kávy. A už nás to úplně fakt šokovalo. Mm. Takže teď jdeme otevřít druhou krabičku, kterou máme od Nemrut.cz. Teďkom druhá krabice. To je i větší. To je větší. Tak děkujeme Nemrut.cz za hezké dárky. To největší nakonec a podívejte, jak je to krásně hezky zabaleno v dárkové krabici a hlavně... Ty ani si neukázal, počkej, trošku pomalu. Já se na to těším, já se na to těším. Rozdíle. Tak vidíte, jak to vypadá, to super. I myslím, že jako dárek třeba na Vánoce jako bych koupila fakt. Jo. To je super a vypadá hezky a můžete i jako používat, myslím, že ty krabice jo, potom. Ty dozy jsou fakt pěkné. Jo, super. Já se těším, až to otevřu. Zase Zeus, zase Apollon, Herakles, tomuhle neumím přečíst, Antiochus a Fortuna. Takže vidíte, bohové Nemrutu. No a tady ta káva už je právě mletá. Ano, můžete jako rovnou vařit, jako nemusíte. Mlít. Právě jak jsem to tady už otevřel, vidíte, krásná dozička a tady zase je víčko na tom, že si to uchovává tu svoji vůni, takže to nevyčíkne, takhle nic necítím. Tady ne, protože to nejde. Je zavřený. Tak kterou otevřeme, kterou si dáme? Mm-hmm. Který ochutnáme. Myslím, že zavři oči. A vyber nějakou. Ano, počkej. Dobře, jo? Tak já zabírám oči, dobře. Dobře, zabírám oči, nějak to tam přeháze, jo. Ano. Tak. A kterou teda dáme, jo. Počkej. Tak to je překvapení. Tak, můžu jo, nebo ještě ne? Můžeš.
Tady, jo. Řekne tady, jako. Tak, tady je první, jo. Tady bude poslední. Tady dáme prostřed, tady tu. Ano, jo. Tak Zeus. Zeus, no, Zeus je dobrý. Tak těším se na to. Tak já to rovnou otevřu, ať to vidíte, jak to funguje. Tady vlastně je ta dozička, kterou jsme otevřeli. A tady je takhle. Otevřu takhle prostě. Ale to musíte prostě s rukou. Tady to musíte takhle otevřít. Tak. To voní pěkně. Voní. Fakt to tam je krásně zalepený, takže až teprve teď slyšíš tu vůni. Super káva. Tak se těším, až si tu kávu vaříme. Tak teď uvaříme to. S tam vámi. Abyste viděli, jak vařit právě tureckou kávu. Ano, žádný instantní turek takhle zamíchat. Ne. Bude to vždy zvět. Tak přátelé, teď vám ukážeme, jak se taková pravá turecká káva vaří. Já jsem během našeho videa vybral vlastně kávu Zeus od Nemru.cz a teď vám Edge řekne, co potřebujeme k tomu, abychom si pravou tureckou kávu mohli uvařit. Jak to vidíte tady, potřebujeme džezvu, potřebujeme šálky a potřebujeme cukr, jestli budeme pít azšekerli, ortašekerli, šekerli nebo cokoliv. Dneska udáváme pro vás jednou kávu jako šekerli. To znamená s cukrem. A jednou udáváme sádé. To znamená bez cukru. A když budeme dělat tu s cukrem, to šekerli, kolik je tam cukru v tom? Okolo jako... Tři kávové lžičky. Dobrá. A ještě tady máš zajímavou věc. Ty už máš vodu vlastně v těch šálcích, že jo? Ano, teď to přidám. Vodu máš v tom šálku, takže víš, kolik vlastně vody tam dáváš, že jo? Ano. To je dobrý trik. Tak, já ti tady zapnu plyn, jo, pohle dáme tu kávu pryč. Začneme se šekerli kávě, co znamená káva s cukrem. Kolik tam dáváš té kávy? Já dávám jako... S čepicí takhle. Čepici a kávová... dvakrát. Jo, takže dvě s čepicí, ano, takže opravdu velmi silná turecká káva. Teď tam máme vodu, kávu a přidáme cukr. To znamená, dáme 3 lžičky cukru, protože děláme kávu s cukrem. Tak. 2 nebo 3, jak chcete, ale standardně 3 jako pro šekerli, to je hodně. Tak. To zamícháme. A zapneme plyn, jo. Tak. A musíme počkat, až se nám to bude vařit, že jo? A prosím, delej minimálně, aby se vařila lepší. Jo, takže pozvolna vaříme. Dobře. Ohříváme vodu a čekáme, až se nám na té kávě vytvoří pěna. Po několika minutách se nám vlastně vytvořila na kávě pěna a teď Edge poprvé tu pěnu sleje. Tak, teď máme pěnu. Tak. A pokračujeme vařit. Jo, ještě jednou to spěníme. Aby měla lepší chuť. Tak, zase to pěkně se nám tam pění. Ještě počkej, jak to ty znáš. Tak. Teď jsme vařili naše turecké kávy a teď ochutnáme. Tak, takhle prst nahoru dáváte. Já ne. Konečně sladká káva, ne slaná. Krásně voní, že jo? To je nedělný rituál, že jo? Děkujeme za pozornost a těšíme se už na další video. Prosím, napište nás, jaké videa od nás další by se vám líbily. Třeba turecký čaj, může být turecké sladkosti nebo o turecké kultuře, cokoliv. Hodně lidí nám třeba píšou o turečtině, chtějí nějaký video o turečtině. Určitě. To musíš ty. Jsme měli pár, ale... Ale pořád málo. Málo. Pokud se vám toto video líbilo, tak určitě dejte like. A taky nám do komentáře napište, jestli vám turecká káva chutná, jak ji pijete, jak si ji připravujete a co si o ní myslíte. Kde jste třeba poprvé ochutnali, ve Turecku, ve Česku, nebo jak to pijete a tak dále. Tak jo, tak se vám těšit a se jde příště. Ahoj! Nasle! Dobrá káva, fakt. Taková jemná. Myslím, že taky mi chutná hodně. Paráda. Tak jo. Tak to děláte takhle, jo?
Jo, můžeš říct. Mm-hmm. Čoku. Také i Italové, ne? Delicioso. Tak jo, paráda. To nejsme žádný Wikipedia, my žijeme žít cokoliv.